Dobrý večer. Víte o tom, že kombinace falešného profilu, hraní onlineovky a získání odpovědí na několik důvěrných otázek může vést až ke smrti dítěte? Já se vám nyní pokusím vysvětlit, co děláme proto, aby těchto situací aby nebyly vůbec, anebo aby jich bylo co nejméně. Předmětem mého zájmu je informační bezpečnost dětí. Vycházíme částečně z projektu e-bezpečí, který se právě zabývá nejenom tedy rizikovým chováním dětí na internetu, a v současné době máme připraveny vzdělávací lekce pro žáky prvních až devátých tříd základních škol a v každé té lekci reflektujeme nějaké téma z oblasti internetu, bezpečného chování, komunikace a dalších jevů. V současné době pracuji se 6 základními školami a lekcemi prošlo 1031 žáků. Předmětem mého výzkumu jsou žáci, je ten vzorek trošku menší, jsou to žáci 4. ročníků ze 3 základních škol a tématem je ochrana osobních údajů v internetové komunikaci. Jak tady kolega správně jako moderátor uvedl, ta komunikace těch dětí je naprosto běžná a samozřejmě my těm dětem tu komunikaci nezakazujeme, protože je to pro ně naprosto přirozené. O co se ale snažíme, jde o to, že chceme upozornit nebo chceme, aby si ty děti vyzkoušely, jaké je to o ty údaje se starat, ty údaje v ideálním případě poskytovat jenom lidem, které znají, anebo ty údaje chránit. Ta lekce je nastavená tak, že se týká komunikace dětí s neznámými lidmi a my se snažíme, aby ty děti dokázaly rozpoznat zneužitelné informace a dokázaly identifikovat, co by mohlo vést k jejich vlastně rozpoznání i v tom fyzickém prostředí. Snažíme se ty děti chránit. A jak to vlastně funguje? Máme připravenou 90-minutovou lekci, ve které vycházíme z metod kritického myšlení, používáme třífázový model učení, který má části evokace, uvědomění a reflexe. V první části my s těmi dětmi pomocí brainstormingu vlastně komunikujeme o tom, s kým si píšou, jak si píšou, o čem si píšou. Děti se překřikují, jaké znají aplikace a co všechno na tom internetu dělají. V druhé části hrajeme s dětmi hru. Můžu se zeptat, kdo z vás tady zná knihy o Harry Potterovi? Jo, tak to je skvělý, tak nemusím vysvětlat Harry Pottera. Tak my jsme si z Harry Pottera půjčili takovou malinkatou část, mnoholiční lektvar. Harry je Harry, vypije lektvar a najednou vypadá jako profesor Snape. Je to stále Harry, ale vypadá úplně jinak. Ta hra, kterou s těmi dětmi hrajeme, spočívá v tom, že děti, ta třída je rozdělena na 2 poloviny, děti se navzájem nevidí, neslyší a mají zjistit, se kterým spolužákem ze druhé třídy si píší. Děti mají určité přidělené kódy, takže vlastně neznají svoje jména, neznají jména, nesmí používat přezdívky a nesmí si radit. Ta hra se týká odhalování identity. Mají vymyslet otázky, jak odhalit svého spolužáka a zároveň nebýt odhaleni. Musí u toho říkat pravdu. Co je pak důležité, my tu hru reflektujeme. To znamená, pracujeme i s těmi otázkami, které děti vymysleli a zároveň máme k dispozici pracovní list, na kterém uvádíme nejčastější příklady otázek, s kterými se děti mohou v internetové komunikaci s neznámými lidmi potkat. Teď vám dám jenom k zamyšlení, nebudu na to pak odpovídat, ale jenom k zamyšlení 3 věty nebo 3 otázky, co můžou internetoví, říkáme, útočníci nebo cizí internetoví známí o vás zjistit, když se vás zeptají na 3 jednoduché věci. Kolik máš sourozenců? Jsi doma sám? Kde máš počítač? Napadá vás něco? Já doufám, že ano. V další části lekce pracujeme s komiksem. Zase, abych uvedla metody, které používáme, snažíme se o aktivní učení.
Znamená to, že my necháváme ty děti aktivně něco dělat a zapojovat se do různých aktivit, ať už herních, skupinových nebo ve dvojicích, aby prostě sami zkoušeli něco dělat a přicházet si na ty odpovědi sami. Příklad komiksu, máme jich připraveno několik, ale jeden, jenom pro uvedení do tématu, je tam chlapeček, hraje nějakou onlineovou hru a na profilu, na obrazovce vidí před sebou malýho kluka, já prasovně mu říkám Tomík 12, v baseballce, hrají spolu hru. Děti si přečtou komiks a na konci zjistí, že chlapeček z obrazovky vůbec není chlapeček z obrazovky, ale u toho parku večer čeká daleko starší chlapík s bonbonama. Využíváme tedy různé pracovní materiály a na závěr proběhne vlastně i evaluace dětí, teda evaluace té lekce dětmi. Je to součástí výzkumu, který probíhá, nebo vlastně kde je v tom výzkum. Já připravuji s kolegyněmi pretesty, které jsou připraveny podle určité taxonomie a děti, než na ty vzdělávací lekce přijdou, ten test vyplní. Ten test je bodován, děti pak absolvují vzdělávací lekci a poté vyplňují úplně stejný posttest. Ty otázky v těch testech jsou stejné a já se vlastně pokouším zjistit, zda u těch dětí došlo k nějakému zlepšení. Analyzuji ty otázky, analyzuji ty jejich odpovědi a vlastně snažím se zjistit, zda u těch dětí a zda v těch testech došlo k nějakému zlepšení. Proč je to pro nás důležité? Protože pokud já ověřím, že u žáků čtvrtých ročníků ve třech základních školách dojde ke zlepšení, pak je možné vlastně ty lekce připravit jako součást vzdělávacího plánu těch škol. Protože komunikovat s dětmi o tom, jak se bezpečně pohybovat v prostředí internetu, je prostě důležité. Co bych chtěla, abyste si odnesli a zapamatovali, když se, jak zmiňovala jsem projekt e-bezpečí, když se podíváte na stránky www.ebezpečí.cz, tak tam teďko najdete úplně nový výzkum, který se týká sextingu a groomingu, což jsou velmi závažné jevy. Tak bych chtěla, abyste třeba zkusili ho přeposlat nějakým dětem do 18 let, aby si, protože pro náš výzkum je to důležité a děti mají možnost si vyzkoušet, jaké rizika jim hrozí, ale je to důležité i pro vás, protože se na těch stránkách dočtete o spoustě, dočtete se tam spoustu příkladů a také se můžete poučit o tom, že nejenom děti, ale i dospělí dělají někdy velké chyby. Takže vám doporučuji, abyste zkusili kliknout na stránky e-bezpečí, protože je to bezpečné. Děkuji vám za pozornost.